Ahoj, já jsem Maki a vítám k se dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady mám zase Murder Party. A teďka, když jsme hráli do hru, tak jsem skoro vyhrála jenom fakt jako kousek. Byla jsem zrovna hacker a kousek mi prostě chyběl a ta čupka jedna mě zabila. Jinak Maki koukýcou za masku. Hokejová. Jo. Super. Tu můžeš získat zadarmo, když zadáš kód jeden, víš. Fuj. Ale no tak. Sorry. Mně se ty masky fakt nelíbí. Je, budem party dělat. Co máš jo, ty? Super. Jsi zabiják? Innocent? No, hash by aspoň jedno z toho, že jo. Chápu. Jsem takovej ten opět charakter, který vlastně nic moc nedělá, protože se nemůže nijak chránit, nijak nemůže vyhrát, jedině když si vymění s někým roli. Rozumím. No, nicméně já jsem umřel, takže... Jo? Takže s kým si vyměním roli? Víš, tak ta moje věc je tam nahoře, jo? Takže můžeš... Jo, já očividně asi nemůžu. Můžu, nemůžu. To je zrovna ten hacker. Kéž bych mohla zabít hackera, že jo? Tady byl Innocent. Ne, ty jsi Murder Party. Beru Murder Party. Party. Budem dělat party. Party, jo. Zajímavý. Proč? No jakože, jak to říkáš, že chceš být Murder Party. Jo, tak byl jsem kousek od toho. Byl jsem v podstatě ten Hunter a zároveň i pak Party, takže trošku to tak jako sedělo. Chápu. Dobře, jinak... To je nějaký něco novýho mi přišlo. Tady taková ikonka. No nic, co se týče věcí... City Box, to je něco novýho, to neznáme. City Box, počkej, City. City Box, tady. A okay, nějaký Crimson Box. To je dobrá. Prostě. Ježiš, no tak to je roztomilý tohle srdíčko, tak to bych chtěla. Až tak? Jo. Okay, jaký srdíčko myslíš na tu... To, ten počítač. Jo. Nevypadá dobře. Já ho mám. Asi nějak srandu. Počkej, tak to si hned musím dát, kde to je. Inventář. Já ho mám. A zrovna je to rare. A jinak na City Boxu je rare taky počítač, ale je to dělaný jako Nintendo Switch, nebo na to... Závidíš mi ho? Mám srdíčko. Mám srdíčko. Dobře, tak ne. Nezávidím, Maki. Jo, takže závidíš mě, to je jasný. Ne. A kdo si vyzkouší svoje srdíčko nový? To si děláš srandu, ne? Takže ne, že mě zabiješ. No já ze mnou chci říct, kde seš. Moje srdíčko, já si ho chci vyzkoušet. Já mám hezký mečík, víš, takže ahoj Maki. Ne. Maki. Ne. Maki. Ne. Já budu tamhle u Marka, ten je totiž šerif. už po mě střílí. Maminko. Jako Marek po tebe střílí? Ne, nějaký tady murder, že jo. Že by... Ty tady můžeš dokonce i když po těch liánech, to jsem třeba nevěděla, pustý. Jo. Murder ho zabil. Ježišmara, to mělo nějakou dobrou mušku. Řekla bych, že ty? Možná? Teďka jsem schovaná. Já tě vidím. Doprčic, tady je druhej! Máky! Ne, doprčic! Musela jsem se prnout k tobě. já jsem si ho chtěl vzít, to nevadí, no. Okej, ještě někde někdo je, ještě hacker jeden tady mám někde, jo? Mhm. A teďko se mi ukázal, kde. On ho zabil. Sakra. A já jsem vyhrál, jej! Jo, tak super. Bylo velmi jednoduché. Ne, to nebylo. Počkej, koukneme se na ten druhý počítač. Na tenhle počítač. Joha. Počkej, vidíte, ten už mám, ne. To je 3DSko, že jo? Že jo? No, to už mám dvakrát. Jak to? Ukaž nevím, to? Podle mě už to ně... Tohleto. Že to je ono. Jo? Dej mi 3DSko. Nedám. Maki. A jak se dává? Musíme jít do trading lobby potom. Já chci 3DSko. Tak ho mám dvakrát, no, takže ti klidně jedno můžu dát. No právě, vidíš, jsem rád. A taky bylo rare, ale tohle je lepší. Ježíš, zase jsem hunter. A já jsem hacker. Teď čemu je tohle ten charakter, když stejně nemůžete nijak vyhrát? To nevím.
Jo, znova musela ze mě střelit? Jo, protože jsem tě viděla. Sakra, ty se sportnul. Ano, portu. Utekl jsem ti. No, ne, já tě vidím. Co mě zabil? Vidíš, dobře ti tak. Ty zmetku. Fláknu tě, běž ho zabít. Když mě zabít nemůžeš, Marku, jsi taky vocas. Musíme hledat hackera. On tady nikde je hacker. Ne, třeba tuhle zmu pomoc nemusím. Protože aha, nikdy nevím, kde co je navíc. Si to někdo tady s tebou... Co, já si to vezmu taky, já jsem hacker taky. Do prčic, on mě zabil. Nebo někdo jiný. Okay. Člověk si to chce vyměnit a hned je zabitej. Já co jsem si teďka lidi všimla, že jediný dvě věci, které nemám ještě jako zakoupený, tak je zbraň, nebo jsem si ji nevyměnila. A pak vlastně lupa. Aha. Jsou jediný dvě věci, které ještě nemám jako nějaký jiný, který nejsou klasický, co dostanete normál. No jasně. Třeba co jsem ráda, že mám, tak je ten počítač a nůž. Ty fakt jako jsou hezký. Já jsem detektiv. Takže, Maki! Co? Děláš legraci. Takže já zase teď nemůžu nic dělat. I Marek. No, vidíš. Chudák. Tak vy jste tam byli tak hezky pospolu, že to bylo tak hezké, že jsem vás musela zabít. Chápu. Dává to smysl? Jo, jo, dává. Jo, tak dobrý. Já vidíš někoho? Jo, tamhle. Nevidím, protože jsem mrtvý. Jo, tak spektit, ne? Pendo. Nebudu ti pomáhat. Tady, pojď sem. Dobrý, mrtvá. Co máme dál, kdo ještě chybí? Hacker a dva party. Ty vogu, kde jste zase zalezlí? Tamhle party. Já nemím ty vogo mířit. Ty vogo, tak na to střílení, to je mega divný. Až tak? Mrtvej, pojď sem, parchante, mrtvej. A ještě hacker nám chybí. A tady i někdo se změnil to. Můj murdr, nebo jiný murdr, tak se změnil na šerifa, aby mohl vyhrát. No tak, co to je? To je zmetek. No. A když nenajdu hackera, tak jsem stejně v řeči. Hacker, kde seš? O, tady sbíráte nějaký dveře hustý. Vašku, řekni mi, kde je. No dobře, no. No, jsem mrtvá, že jo. No, tak nic, no. Jsi mi nepomohl zase, že jo, zase to bylo jenom na mě. Oh, tak já budu teďko hackrovat zase. Já taky. Oh, takže spolu, jo, tak Maki, pojďme k sobě. Tak pokud neumřu, počkej. Počkej, vytáhni na mě ten tvůj... Mám ho. Jsem chtěl říct, že telefon. Jo. Ne! To jsi nemohl něco říct? Sorry, já myslím, že jsem ho viděl. On měl totiž toho čertíka, že ho nikdo už detekoval. Ty kráso, pěkný, jo. A dobrý, já jsem utekla. To je důležitý. To je důležitý. Možná tě i pomstím. Ale jenom možná. Možná. Tady máme asi party. Tam máme šerifa. A, někdo tady umřel. Ne, spadl jenom. Aha. Trošku mi připomíná, že tamhle to podle mě nebude jenom party, ale že to bude i murder. Radši jsme se portli hezky dovnitř, protože se teďka nacházejí vevnitř. Ježišpana, zrovna Marek, zdrhám, utíkej, maminko, utíkej, teleport, krása. No to jsme se moc neportli teda. Hezky teďka vyhlezem na to, tak snad nespadnu a neumřu. Prosím, nestřílej na mě, dobrý, fuj. Teďka jsem měla sprda ve kliku, bych řekla. A vypadá to, že možná vyhraju. Vendo, vyhráli jsme. Je to dobrý. Krása. I když já ne. I když ty ne, to je pravda. To je pravda. Dáme ještě jednu hru. Ať dostaneš taky šanci, že jo. Nebudu ti brát. No doufám. Že se chvilku počkáme a uvidíme, co budem tentokrát. To se rýmovalo. A jsem detektiv. Já jsem to nejhorší, co můžu být, nebo to druhý, nebo třetí nejhorší, co můžu být, víš, co myslím? Innocent? Ne. Hunter? Jo. Je to pěkně otravný. Takže budu střílet. Skenovat.
Je, někdo nás už chtěl zabít. Ne, jenom s cílem. Jakože jenom tohleto. Ne, vážně mi chyběl už kousek, abych ti mohla vyskenovat. Ne, já ti vyskenovala, dobrý. Teď jsem party, no tak už nejsem zemrtvej. Já dneska umírám furt. Sakra. Mě taky, Guchalendo. No nic. Já bych to tady ukončila, jestli s tím souhlasíš. Moc nám to nejde. Třeba příště, Venda příště už bude mít svůj vysněný počítač, jo? Dáme mu to hezky. Ať má taky radost, že jo? Ať má taky něco cool, že jo? Aha. Takže tak, doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u další videa. Teď se mějte krásně a čus. Čus.